Tak lidi, vidíte tu první reakce na Hell in a Cell, máme tu první zápas Open Challenge United States John Cena a jak je vidět, tak tam přišel Zeb Coulter. Chtěl jsem zvědav, kdo to bude. Cože? Oh, no to si dělaj srandu. Cože? Alberto Del Rio? No ty krávo. No cože? Tak to jsem nečekal vůbec, jako že by Del Rio kývl WWE na smlouvu. Zase. No ty vole. Tak to jsem fakt nečekal, to jsem fakt nečekal. To vole. No ty vole, a zrovna se Zebem Coulterem, jak to? To nechápu, proč je s ním. To vůbec fakt nechápu, já mám radši ten zvuk na míň, protože tam hraje teď hudba a nechceme mít přece zase problémy, že jo? No ty vole, Del Rio. S ním jsem vůbec nepočítal. Já jsem spíš typoval Briana nebo Ambrose, ty vole. Jakože what? Tak tímhle tím nás dobře ví hodně, dost dobře dostala. Dost dobře. Musím zvědav, jestli to vyhraje ten zápas, ty jo. To... Jdem na to. Tračí trošku pomaličku otočím. Jasně, že jo. Vyzývatel. Jasně, že jo, to víte. Sakra se mi to seká. Jo. Zrovna teď, jako. Čau. Fakt, ještě teď jsem úplně vedle. Jo, kdyby se něco dělal, tak to budu muset na chvilku zastavit, jo, kdyby náhodou. Klasika škrcení, teď přes provazy, bum na zem. Teď jsou oba dva v jednom rohu, jakoby Jesina v tom jednom a Del Rio v tom druhém. Se prokází furt kolem ringu teď. Jako nepokopím, jako mohli dát se Zebem Coulterem, to vůbec nechápu. Kopačka. Asi ne teď mimo ring, protože asi bolí nohička. Radši zastavte zápas. Erika se vrací do ringu a pěkně tam skáče. Teď se oba dva vrací do ringu, ale každý z jiné strany. A zebra. A do sebe. A chtěl ho čopnout za nohu, ale on radši uhl Sina.
teď poslouchají skandování fanoušků. Klasika. Sina Sax, jasně. Sina budal to kovečku s výskokem a teď jsou v rohu a vede Sina. Furt mu tam dává teď rány. A teď do druhého rohu. Albert ohnul. A hodil si ho pěkně na zem a teď mu láme rameno. Jo, Armbreaker, vlastně. Ne, to není Armbreaker, to je jiné. A zase kopačka do zádu, do stehna. Rozbíjá se. Oh, proletěl přes ty provazy. Tady někoho bolí trapez a rameno. Replay, jasně. A hlavně je sponzorem WWE 2K16. Tak pojď, kámo, zahrajeme si. Cena hodil Deliria do ringu, on chytá, hází se pěkně na stehno. Počítání? Ne. Trošku rychlejš. A teď mu skáče na hlavu, super. Pojď si, pojď. Pěkně na něj skočil a pěkně ho sundal. Počítání? Ne. Jsem zvědav, jestli ho porazí, protože Cena po tomhle zápase bude mít volno 2 měsíce. Takže jsem zvědav. Jo, no teď tam vidím chat, že naposledy, když byl Cena, když byl Del Rio v ringu, tak diváci skandovali proti Batistovi. To bylo taky zajímavý. Zep z Mexičanem. Zdá se mi to, anebo tam jsou samý rasisti, ty bylo v tom chatu, asi jo. No. Kašla ten chat. Del Rio vede, pokouší se o suplex, ale jak vidět, suplex mu udělal Cena. Viva Dorito. Ezigiri pěkně nahoru, přes ty provazy. Mezigiri, jasně. Prostě tam pěkně za ním vyskočil, ale mu kopačku do hlavy. Ten bude chybět WWE 2K16, že jo? Del Rio leze do rohu provazu a Cena se ještě ani nezved a ono prostě, aby vstal. Skáče? Zase na hlavu. Pinfall? Ne. A GBC. Armbreaker. Na celá arena CGC, no ty krap. Bacha! Clothesline. Cena se proti němu rozeběhl, když mu nedával pozor, aha. Five moves of doom. Klasický rány. Jeden vrací druhýmu ránu, jasně. Klasika.
Když dá Del Rio, tak skandují. Když dá Cena, tak bučí. Comeback, klasika. No tap out. Kopně do hlavy, škoda. Připravuje se na AA? Jo. Otáčí se? Ne. A dal mu těma kolenama dozad. A kopačku pěkně do ksichtu. Co? Cože? To bylo rychlý. To bylo ty vole rychlý jako prase. Cože, on mu dal jedinou ránu do ksichtu a dal ho čistě, jako to mě po. To mě jako nekápu, vůbec teď nekápu, ty vole, jako cože. Jako, OK. Takže on se vrátil a hned vyhraje titul čistě, jako OK, to beru, no. Takže jste to viděli sami, no. Pokud se díváte taky na Hell in a Cell živě, no, tak to bude prozatím asi všechno a uvidíme se u dalšího zápasu, takže prozatím čau.